Do letadla směr Dominikánská republika nastoupila 20 těch, kteří se rozhodli dokázat, že mají na to stát se novým českým survivorem. A jak se naši soutěžící před odletem cítí? Velmi nervózní. Vytrasená a nadšená. Natěšený a nervózní. Hodně nervózně. A strašně vzrušený. Absolutní natěšenost. Na ostrově na soutěžící čeká maximálně rýže a kokosy. Co bylo poslední jídlo, které si dali před odletem? Poslední jídlo, které jsem vlastně měl, když neberu dneska, že jsem si dal ráno banán, tak byla pizza. Odpoledne jsem měl moc dobrýho hamburgera s hranolkama a třeba ve 2 ráno ještě jsem si objednal pizzu. Havaj ale, jakoby exotickou. A to jsem si musel dát a pivo jsem si k tomu dal. Párenicu, Slovensku a dal jsem si aj rajčinu. No paradoxně to byla rejže, protože jsem vlastně měla na tajském jídle a pak na sushi, takže to. Ještě jsem k tomu měla kokosovou vodu. Sushi. Miluju sushi, takže jsem si dal sushi a ještě jsem si dneska dával oběd před odletem, takže to bylo klasický kuřecí maso a bramborové placky, ale včera jsem si dal sushi. Já jsem se strašně prežil a poslední dní. Takovou pizzu jsem dal velkou, takovou tu family, víš, pretroch. A zjedl jsem to všetko, potom ještě jsem byl nějak vietnamské zjesť. Všetko prostě jsem zjedl úplně, já jsem se tak najedl, že chápeš, nejmo zásoby. Řízek s bramborovou kaši. Lepíček, pistácový dortíček, dával jsem si latéčko. Měla jsem svíčkovou od mamky a měla jsem ji i teďka k snídaní v těch 7 ráno. Na rozlučku pěkně. A jaká byla poslední noc? Jak se vám spalo? Já jsem se bála úplně, že nebudu moc zaspat, že prostě nezaspím, ale musím říct, že co jsem lehla, tak jsem asi do 5 minut usla. Spala jsem mi dobře. Já jsem spala totiž u našich, probudil mě synovec hezky v 7:30 pomazlením a zatáháním za palcem, ať vstávám. Bylo to fajn. No, mně se nespalo úplně dobře, respektive ne, že by se mi spalo blbě, ale spíš jsem spal málo, protože já jsem shodou náhod vlastně dneska ráno Gabču vez do nemocnice, protože šla na operaci, takže jsem spal asi 4 hodiny, tak doufám, že to doženu v letadle. Spal jsem 2,5 hodiny, takže nic moc, ale vlastně já už jsem za poslední měsíc docela vycvičená, protože jsem měla fakt jako hodně velký pres s prací, všechno to nějak zorganizovat a vyřešit, abych to tady měla všechno pošéfený na tu dlouhou dobu. Já si vždycky loupnu čaj na spánek, který je takový jako hodně tlumící, takže ten mě trošku pomohl, ale nebudu lhát, že jsem se v 6 hodin ráno neprobudila úplně jak střela a říkám si, je to tady, dneska je ten den, kdy se to všechno stane. S kým se vám nejhůř loučilo? S mýma pejskama. Mám 2 pejsky a já s nima žiju už dlouho a i když vlastně na ně nejsem k ním tolik upnutý, tak přece jenom tím, jak jsem s nima každý den, tak jakoby je to člověku líto, že bude najednou bez nich a bude sám, takže asi mý 2 pejsci. Samozřejmě s rodinou, mamka, taťka, brácha a potom samozřejmě s kamarádama, s nima jsem se sešla. V jednom bytě prostě tam jsme pokecali, zahráli jsme si nějaké poslední hry a bylo to super úplně. Nejtěžší loučení bylo s domácím mazlíčkem, s králíčkem. No. Každý drsný chlap potřebuje drsného domácího mazlíčka, rozumíš? Jo? Takže... Mám 2 malý kluky a manželku, který to samozřejmě se mnou hodně prožívají, tak rozhodně s nimi. S maminkou bylo dojemné loučení, vzkázala mi, ať si nezlomím páteř. Což vlastně doteď nevím, jak by to znamená. Říká, Vašiku, ne, že si zlomíš páteř, třeba. A ještě je tady přítelkyně vedle mě a to loučení mě ještě čeká. A jakoby nechce se mi do toho, nebudu vám hlát, myslím si, že slzička ukápne asi. Já jsem ještě se asi s nikým nerozlučila tak mentálně, iba tak fyzicky pusinky, aj jsem jinak plakala, musím se přiznat, že jak jsem vyšla do toho auta, to je taky trapné, ale já jsem se normálně rozplakala. No. A jak vidí soutěžící svoje šance? Za jak dlouho se zase potkáme na letišti? No, v mém případě, já si nedělám úplně jako iluze, že bych tam byla hodně dlouho. No úplně za ty 3 měsíce, že jo? Kdy jindy? Já myslím, že na konci, úplně. Mhm. Já to vyhraju určitě. Jedu bojovat, jedu si to samozřejmě, ale hlavně užít, takže si toho chci užít co nejvíc a co nejdýl a doufám, že se tady uvidíme až za hodně dlouho. A já jedu pro výhru. A doufám, že se nevrátím mezi prvníma. Přeju si být aspoň do toho sloučení, no, to je takový můj cíl. A co nejpozdější by bylo co nejlepší, no, pro mě. Až úplně na konci. Kdo si tedy odnese titul Survivor 2023, zvedne nad hlavu trofej a získá pohádkových 2,5 milionu korun, sledujte každou středu a čtvrtek na Vojo.